Dneska se nacházíme na místě, které se jmenuje Zádolka. Spadá to pod lesní správu Svitavy. Vlastně tady v těch místech je to dosti podmáčený, takže pokud se má dostat technika, tak je to pro ní hodně náročný. Tak občas v těchto místech se používají koně, kde už je to opravdu nezbytně nutné. Dneska tady vlastně probíhá těžba vývratů, který už tady leží delší dobu, museli jsme počkat na zámrz, protože i s těma koňma bychom měli tady problém třeba v letním období to tady udělat, z toho důvodu tady zůstalo ležet. A využili jsme dneska prvního mrazu většího, aby jsme to nějakým způsobem dostali z lesa ven. Tady dřevo hrubší, je to na rovině, tak jsme to zohlednili tak, že použijeme teda na to takzvané přibližování párou, to znamená dvouma koňma. A protože samozřejmě jeden kůň by to odtud byl taky schopen dostat, ale museli bychom manipulovat na třeba čtverky, pětky, jo, protože musíme brát, že je to opravdu na rovině, nepomáhá mu tady nic, že by to bylo z kopce a tak dál. Takže jsme zvolili variantu párou, aby jsme si ušetřili tu sílu těch koní a udělali jsme toho co nejvíc.